Čau lidi, vítám vás u tohohle toho videa. Máme asi 7 ráno, já jsem zhruba asi od 6, no možná spíš dřív, protože jsem teďko zvyklá stávat mezi 5:30 a 6. A byla jsem už zhruba, když mi zvodil budík 6. No, každopádně, teďko máme sobotu a já se chystám dneska na moje první profi těhotenský focení. Vůbec se můžu dočkat, protože já jsem nikdy jako takhle profesionálně jako s bříškem, že jo, nebyla focena, takže jsem na to strašně zvědavá. Navíc se to bude fotit nádherným White Castle Studio v Berouně a budu mít princeznovský šaty. Teďko máme teda těch 7, já jsem se nějak nasnídala, jdu si teďko v rychlosti voholit nohy a udělat si extra čištění pleti, protože jsem se v noci strašně špatně, jak můžete vidět, odlíčila hodně špatně, když tady to už mám jenom obarvený, že jsem nějaký fialový stíny. Takže si teď dám dávku, extra dávku čištění pleti, nějakou masku a všechno bych to všechno prostě sledla, protože úplně to cítím na té pleti, jak jsem špatně odlíčila, je to prostě nechutný. A já jsem byla večer úplně strašně unavená, že jsem fakt jako něco a pak jsem šla spát. Pak se budu nalíčit a udělám si vlasy. Dneska si ty vlasy natočím, protože je nechci mít rovný, ač jako rovný mám ráda, tak rovný ne. Navlním si je a budou to takové plážové vlny, které mě naučila právě Terka Vlasáková, já vám ještě tak ukážu. A je to jako v podstatě strašně jednoduchý, ale hrozně hezký a úplně jsem si to zamilovala. Takže už si ty vlny nedělám jinak. No ale furt přemýšlím, jak se nalíčím. No, asi si udělám nějaký hnědý kouřovky. Asi, no. A vezmu si sebou jak nude, tak červenou rtinku, protože tam budeme vybírat šaty. A všechny tam jsou fakt jako nádherný. A zaujaly mě jen takový bílý s perličkama a pak takový nádherný rudý bordo. Možná ty rudý, ty si asi vyberu, no. No a napadlo mě, že k ním prostě si pak dám tu červenou rtinku, že jo. Aby to bylo prostě úplně, jo, budu zbudit ty dva raubíře. Bude se fotit hodinku, což si myslím, že úplně akorát focení, akorát čas na focení a jsem strašně ty fotky zvědavá. Fakt jako úplně. Jsme dofotili. Měla jsem tady ten nádherný červený šaty, který jsou tady jediný červený a když jsem je právě viděla, tak jsem by prostě bylo jasný, že je musím mít. A vzala jsem si k tomu tady ty náušnice, který mám z Primarku, který k tomu sednou jak prdela na hrnec. To je prostě paráda. Určitě mám nechám tady dole kontakt na fotografku, která mě fotila. Viděla jsem teďko jenom ukázky právě ve foťáku a vypadá to fakt krásně, takže se nemůžu dočkat. A vy se k ní určitě objednejte na jakýkoliv focení. Je z Plzně, ale jezdí do Berouna a právě i do Prahy, takže úplně bez problémů. Tak já už jsem s focení doma. Ono to původní hodinový focení trvalo asi jenom půl hodiny, že fakt jako to byl fofr.
Takže to bylo fajn. A musím říct, že jsem si to strašně užila. Bylo to strašně... jako byla jsem hrozně nervózní. A když jsem se jako usmíla, tak najednou jsem cítila, jak mi strašně cukají koutky. Že ten obličej nedokáže být v klidu. No, ale jako bylo to báječně, já jsem úplně hotová, prostě Marika byla úplně skvělá, byla rychlá, profesionální a ty prostory tam jsou naprosto úžasný. A teďko se to tam navíc teďko ozdobí vánočně a to je teprv něco. Jo, já milovník Vánoc, jo, takže koukněte se když tak na Instagram Whitecastlu, jak to tam vypadá, že je to tam vánoční a ono to třeba letos bude ještě jakoby víc vytuněný, ale i tak je to prostě nádhera. Každopádně pokud byste chtěli nějaký rodinný focení nebo tak, tak se určitě objednejte k Marice. Nechám vám dolů na ní, myslím, že web tam má, ale i Instagram, já tam nechám i Instagram na ní. No a samozřejmě se nemůžu dočkat už výsledku, protože to bude paráda, jako ty rudý šaty, jako já když jsem je viděla, když mi Marika právě posílala jakoby výběr těch šatů, jaký oni tam mají, tak já jsem měla ty červený a opět to bylo, tak ty musím mít, tak ty prostě v těch se chci fotit. Pak jsem si nebyla úplně jistá, protože jsem je viděla někde na nějaký fotce a jsem si říkala, to mi asi nebude úplně sedět, to nebude úplně ono. A já jsem se oblíkla a ty úplně, to je ono, jo, sice jako to občas bylo fakt náročné tam stát prostě na jedné noze, teď jako pozovat. Teď ještě jako vás převažuje to břicho a když vás nepřevažuje břicho, tak vás převažuje prdel obrovská. Takže to bylo takové jako no, jako občas jsem se tam takhle zakymácala, nebo nejlepší bylo, když jsem si musela lehnout na zem, že mě vyfotí i na zemi. Tak já prostě lehnout si a teď stát, že jo, zase. Ono už v těch šatech chodit a takhle jako je docela maturita, ale ještě s tím obřím pupkem, to bylo něco. No a já jdu teďko stříhat video, těhotenský deníček, stejně tak i jdu stříhat tutoriál. Včera jsem totiž natočila dvě videa, se mi povedlo jako po dlouhý době. A asi natočím tutoriál i na tohleto líčení, který jsem udělala, který mě strašně baví. Já už mám sežranou rtinku, protože jsme byli v restauraci, hned potom jsme se šli najít, my jsme byli strašně hladový Korea samozřejmě. A ukážu vám teda, že jsem to chtěla ukázat původně v tom videu, teďko jako jak jsem to dneska točila, ale nějak jsem to nestíhala, takže... protože tam musíte být takový o půl hodiny dřív, když si tam chcete vybrat šaty, tak aby se ty šaty vyzkoušely a tak. Takže já jsem to nenatočila, ale určitě vám na to natočím tutoriál, jak na tohle to líčení, tak i, protože koukněte se, já jsem z toho úplně vyřízená, tady to líčení prostě miluju. A dlouho jsem se takhle nevytunila v obličej. No a i na tady ty vlny, tady ten typ vln, který je naprosto boží a v tom mikádu. Je to naprosto úžasné, já říkám furt naprosto, já jsem prostě, hele, já jsem teď úplně naspeedovaná dobrou náladou a kafem, který jsem teďko neměla asi dva dny, takže jsem taková úplně No a fotky budou samozřejmě na Instagramu, už teďko jsem tam něco samozřejmě hodila, ale ne od fotografky, ale od sebe, že jo, něco do stories, něco to do feedu, takže jsem hodila, protože prostě jsem nedočkavý člověk, neumím to prostě, nedokážu to nic vydržet, takže prostě jsem tam už musela něco hodit. No ale ty hlavní fotky, ty vytuněný, ty bombastický, ty budou později, no ale... Těším se. OK, takže trošičku jinak pojaté toto video. Původně to měl být vlog vlastně z několika dnů. Chtěla jsem původně z celého měsíce, ale to mi nějak extra nevyšlo. Už z toho důvodu, že můj muž je oberlých, takže jsme de facto furt doma. A doma nedělám nic jiného, než že se starám o všechno vlastně tady, což mi jde hodně špatně s tím obřím bachorem, který už mám, takže všechno je to takový jako teďko náročnější a nikam nejezdíme a takhle. Takže z měsíčního vlogu vlastně tentokrát nic moc nebude, máte jenom tady těch pár, nevím, asi 7-8 minut. Doufala jsem, že to bude trošičku delší, ale Petr, ona zaprvé na to natáčení moc není, on mi tam udělal jenom fakt pár záběrů z toho focení a za druhý radši seděl právě, aby tam nechodil po těch parketách, kde to vlastně celkem docela klouzalo, tak aby si nepřivodil ještě chudák něco jiného. Každopádně fotky už nějaký mám, teda jednu fotku mám. Mám krásnou, nádhernou, úžasnou fotku a jsem z ní úplně vyřízená. Jak jste v předešlých záběrech mohli vidět, jak jsem byla z toho úplně hotová, z toho focení, tak to trvá nadále. Každopádně jsem si řekla, aby tady to video nebylo 7-minutový, že by to bylo vlastně o ničem. A bohužel nemůžu čekat na nějaký další dny, kdyby se něco mohlo dít, že někam pojedeme takhle, protože to prostě v nejbližších dnech nějak nehrozí. Tak jsem si řekla, že tady vytvořím vlastně návod na to líčení, který jsem měla na focení, včetně těch produktů, který jsem použila, plus vám ukážu, jak si dělám ty vlny, protože na ty jste se mě už hodně ptali, asi 10 z vás. Ptalo se mě vás dost jako na to, jak ty vlny dělám, že jsou tak pěkný a že jsou oddělený.
tak jsem si říkala, že konečně teda na to tady udělám tutoriál, že to je taková skvělá příležitost. Já když jsem se líčila vlastně na to focení, tak jsem myslela na to, že je potřeba ten obličej zvýraznit. A taky jsem nechtěla, aby měla Marika práce s retušováním případných nedostatků na pleti. Takže když si uděláte výraznější líčení, než jste zvyklé, dáte si prostě vyšší krytí toho make-upu, tak ono to na těch fotkách jako neby nebude poznat, protože fakt on ten foťák užírá těch 50%. A jako první samozřejmě začnu s podkladovou bází, protože potřebuji, aby ta pleť fakt byla krásná, dokonalá a téměř bez textury, což pleť normálně má, ale já mám prostě hodně široký pory, tak proto použiju vyhlazující podkladovou bázi, kterou nanesu na střed obličeje, přesně tam, kde ty široký pory jsou. Jako make-up jsem zvolila Superstay od Maybelline, protože má perfektní krytí, je matný a skvěle drží. Já mám odstín 0,3 True Ivory, ale teďko je na mě světlejší, jak bylo trošku sluníčko, tak jsem se mírně ožehla. Takže já jsem ho zkombinovala s make-upem od značky Wonder Two. Před líčením samozřejmě nezapomeňte tu pleť pořádně připravit. Nažvejkněte jí skincare. Pořádně takhle ta čelist, ať je to tam hezky rozetřený, dostrat se na žádný ostrý okraj, jo? Obličej jsem si vykontrolovala pomocí tekutýho make-upu. Takhle pamího. Že tady nemám žádný takovejhle produkt, který by mi teďko sedl. Na zafixování použiju sitký pudr od značky Anastasia Beverly Hills a ten použiju pouze na ty části, kam si dávám korektor, takže potočí na čelo, na nos, na bradu a udělám velký baking. Opravdu hodně velký baking, ale jak říkám, tady se to vůbec bát nemusíte. K aplikaci použiju tuhletu skvělou pomocku od značky Beauty Blender, kterou už mám už strašně dlouho. A dlouho jsem ji nemohla najít, až jsem zjistila, že ji mám tady vzadu v šuplíku, jenže jak ten šuplík nemůžu vytáhnout úplně celý. Tak mi to nějak jako nedošlo, ale narazila jsem na ní právě vlastně v den toho, když jsem se tady líčila, byla jsem strašně ráda, protože s ní je ta aplikace pudru naprosto jednoduchá a perfektní a precizní. Já vím, že to teď působí strašně šíleně, ale vůbec se toho nebojte. Baking je naprosto skvělá metoda na zafixování make-upu. A na zbytek obličeje použiju ten Airspun. Asi si říkáte, proč používám takhle dva pudry, když stačí použít jeden. No já ten světlej využiju takhle i na to, aby se víc zdůraznila vlastně ten střed obličeje, ty vystoupí části na obličeji a ten pudr, vlastně ten transparentní, když ho dáte víc, tak on tomu trošičku dopomůže, tak právě proto. Tenhle ten pudřík, který používám, ten je mírně zabarvený a dělá vám tam vlastně extra vlastně krycí vrstvu navíc. Teď si můžete všimnout, že ten bronzer, který jsem tam dala, se zjemnil a působí to mnohem líp. Na obočí teďko použiju Pomade, což je vlastně novinka od značky Benefit, je to na místo vlastně Cabral. Při líčení očí je strašně důležitý myslet na to, že to líčení prostě musí vydržet nějakou dobu. A teď, když tam na vás třeba, dejme tomu v létě, svítí sluníčko, nebo ještě světla, tak ono to docela peče. Můžou se vám začít mastit víčka a prostě se vám to může slévat. Takže určitě důležitý použít nějakou kvalitní podkladovou bázi. Už roky a roky používám Soft Ochre od značky MAC, což je podkladovka, na kterou nedám vůbec dopustit, stačí fakt malička to. Když ji používáte jenom vy sami, tak věřte mi, že vám vydrží minimálně rok a to možná ještě to zkracuju, mě vydržela 2 roky dokonce. A to víte, že já se líčím hodně. Každopádně i tak jí mám stále velké množství a to jsem jí používala na kurzech. Jako paletku jsem použila tuhletu, myslím, Juvia's, to prostě značka, se kterou nemám zkušenost až teprve s touhletou paletkou a dostala jsem ji od Terky z Pepinění, což tady ještě jednou moc děkuju a je to naprosto uchvatná paletka s mými oblíbenými odstíny a nádhernou pigmentací. A jako první použiju tmavě hnědý stín. A jak si můžete všimnout, tak ten stín nanáším do záhybu a tahám to až k obočí, ale nechávám si tam jenom aspoň kousíček volný. V podstatě tady jenom maluju takovej oblouk, který upravuju, aby bylo všude hezky nanesený rovnoměrně. No a teď použiju ten nejtmavší hnědý stín a ten nanesu právě takhle na víčko.
A stín přidávejte vždycky postupně. Nedávejte tam toho hned tolik, jo? Protože vlastně pokud se setkáváte s nějakou paletkou, kterou vlastně neznáte, tak se může stát, že tam toho dáte zbytečně moc. Jo, vždycky můžete přidat, jo? Můžete párkrát přijet tady přes ten okraj toho tmavého tady, aby se ty dva stíny do sebe lépe zapracovaly a vznikly nám tam hezky plynulý přechody. No a teď použiju samozřejmě lesklý, a to sice tento nádherný, krásný, koukněte se na něj, který můžete použít úplně bez problému jako highlighter. A já ten lesklý nechci mít nějak extra ostrý, a tak ho úzkým blending brushem takhle jemně rozetřu. Jenom ty okraje, aby to působilo jemněji. A tím jsme prozatím se stíny skončili. Použiju teď gelový linky od značky Bobbi Brown. A udělám vlastně to samé, co jste mohli vidět v předchozím tutoriálu s tím barevným líčením. A to tak, že vlastně tu linku pořádně zvednu vlastně od toho středu víčka, kdy máte tu zorničku, tak budu tu linku zvedat nahoru a nezakončím ji ocáskem, ale zakončím ji vlastně černým rozetřeným stínem. Teď rychle černý stín a začnu s tím roztírat konec té linky. Zvednu to taky trošičku vejš. Budu tady malovat takovej půl měsíc a trošičku to vytáhnu takhle do toho záhybu, ale pouze pohybem směrem dovnitř a vždycky ten štěteček zvednu právě, aby se mi ten stín stenčil a zjemnil. Teď si vezmu znova ten světlejší hnědej, když on jako není úplně světlej, ale samozřejmě ten první hnědej, a ten nanesu přes okraj toho černého stínu, abych vlastně vytvořila právě opět ten plynulý přechod mezi dvěma stíny a trošičku ten černý stín poupravila a zjemnila. A jako poslední stín použiju tento světlonký matný, který nanesu vlastně pod obočí. A trošičku přes hnědý stín. Opět nám to vytvoří přechod víc do ztracena. Teď si můžete všimnout, že toho pudru je o něco míň na tom obličeji, že jo? To je přesně to, co jsem říkala. Že ať jsem tam toho dala hodně, tak vlastně budu toho smítat strašně málo. A doporučuju to dostávat dolů spíš tímhletím pohybem, že díky tomu ještě můžete třeba nějaký uvolněný pudr zapracovat do toho make-upu a hlavně si nenarušíte make-up. Obličej si teďko přestříkám fixačním sprejem, protože i když je to skvělá metoda, tak ten obličej můžete mít velmi, velmi matný a díky vlastně nějakému setting spray právě stáhnete to přehnaný, ten přehnaný matný finish a ještě dozafixujete ten obličej. A samozřejmě i k tady tomu líčení použiju umělý řasy, protože myslím si, že tady to je přímo nutnost. A jako vždy použiju od mojí oblíbené značky Veron Beauty. Oči teďko nechám na chvilku na pokoji, protože chci, aby mi to lepidlo v klidu uschnulo, a proto se teďko vrhnu na tváři a k očím se vrátím za chviličku. Vůbec se nebojte v líčení takhle přeskakovat, ono jako na výsledku vůbec to nic nezmění. Jako tvářenku použiju Plamy od značky Wonder 2, tu moji rozsypanou, ale s naprosto nádherným odstínem. Já tady ten odstín zbožňuju. A rozjasňovač Amnézia od značky Nabla samozřejmě. Opět si vezmu gelový linky od Bobbi Brown a maluju s nimi vlastně vnitřek oka a zajedu trošičku mezi řasy. Tak a teď tu linku, kterou jsem vlastně dala mezi řasy, takhle rozetřu. A s ní vlastně vytvořím základ pro stíny, který tam budu dávat. A teď naposledy vezmu ten první hnědý stín, který jsem použila, a nanesu ho právě takhle pod ty oči. No a já teďko namaluju svoje spodní řasy a i horní řasy, protože tam je to důležitý, jak tam ty nalepený, tak vlastně ty moje jsou takový světlejší oproti ním a nepůsobí to moc hezky. Rty si zvýrazním pouze nahoře a dole, vlastně ten horní a spodní red, ale pouze ve středu, a díky tomu vytvořím opticky napumpovanější rty, takový našpulenější. A teďko takhle štětečkem na rty tu linku trošičku poupravím, aby nebyla tak tvrdá a aby okraje se mírně ztrácely. A jako rtěnku použiju moji novou Pat McGrath Labs. Já jsem se s tady tou značkou setkala poprvé, až mi to Sephora vlastně poslala, ale ta rtěnka je naprosto úchvatná. Hrozně mě baví ten design, strašně krásný. Teď jdeme na ty vlasy. Na vytvoření vln používám tuhletu kulmu od značky Roventa, kterou mám
od května, tak nějak, teďko přesně nevím. Každopádně je to novější kulma, vlastně takového alkového tvaru a musím říct, že mě překvapila právě, že se mi s ní strašně snadno pracuje a vlny krásně drží. Natočím ho raz, dva, přibližně takhle, ale nebudu ho obtáčet celý, kde pak nechám tam tak 2-3 centiáky pramenů volných. Přibližně takhle to nechám, jo, držím, hele, a šup. A mám takovouhle vlnku. Jsem to točila směrem ven a teď pozor. A pozor, jo. Teď přijde právě to, co je naprosto geniální. Teď budu točit dovnitř. A opět neobtočím to celý. Tak. A tak vlastně to děláte na střídačku, jo. Dovnitř, ven. Ať se točí. Takže teďko zase ven. A díky tomu se vám ty vlasy nespojí do takových těch velikých vln, ale budou tak hezky rozlítaný a to je přesně to, co se mi líbí. A furt jsem si říká, jak to dělají? A ono je to takhle. A já bych tady chtěla ještě zodpovědět nějaký dotazy, který mi právě často chodí do directu nebo do komentářů. A prvním takovým a nejčastějším je, jestli náhodou nelituju, že jsem si ty vlasy takhle ostříhala a jestli mi ty moje dlouhé vlasy někdy chybí. Tak prosím vás, vůbec nelituju a vlasy dlouhý mi chybí jenom v případě, když narazím na nějakou fotku, kde mám vysoký culík nebo nízký culík uhlazený a to se mi líbí, to mám moc ráda. Tak v tu chvíli si říkám, že to by se mi teďko líbilo takhle vytvořit. Ale to jsou fakt jako vzácný momenty. Jinak prosím vás, tady ty doporučuji, já tady teďko žiličku nemám a dělat to nebudu, ale doporučuji ten konec, který jste vlastně neobmotali, vyžehli dorovna. Jo? Takže já vůbec jako, a jako nelituju teda, ani na chviličku. Píš si říkám, že jsem to měla udělat už dávno, ale to bych ty vlasy jinak jako nemohla darovat. Další dotaz je, čím se barvím, jakou barvu mám na vlasech a tak dále. Tak prosím vás, to, co vidíte, je moje přirozená barva, já se nebarvím už roky. A takže tady to je prostě moje. Ale děkuju za dotazy, protože mi to moc lichotí. Jinak tý změně, prosím vás. Já jsem samozřejmě z toho byla strašně nervózní, když jsem u té Terky tam seděla v tom salonu a teď jako mělo jít na to stříhání, tak fakt se mi normálně dělalo špatně. Ve chvíli ona jako začala stříhat, sakra. Když začala stříhat, tak najednou, ježišmarja, dělám dobře. Prostě takový strach jako tam byl, že jo, protože neznámo, že jo. Ale pak když už jsem viděla takový jakoby hrubý výsledek, tak jsem byla nadšená, tak jsem byla úplně z toho vyřízená. Tak to nějak mám, já to vždycky pak takhle projedu prstama, abych tam neměla úplně ty prstýnky, to zase nechci. A jdu na zbylý vlasy. Teď to jenom takhle prstama rozčísnu. Pokud se vám zdají ty vlnky až moc takový jako vlnitý, že to chcete změkčit, tak normálně použijte hřeben, pak samozřejmě lak, jo. Teď je to takový, koukám moc natočený, se mi to povedlo teda, že to je takový hodně. Že to je víc, než jsem chtěla původně, ale nevadí. Už vím, co jsem udělala blbě. Já jsem tady u obličeje to začala moc vysoko, měla jsem začít to dělat níž ty vlnky, že fakt jenom tak lehce. Nevadí, ono mi to stejně spadne, když to nezalakuju. Já to někdy i nechávám schválně takhle jako chvilku volně a furt do toho hraba, ono to mírně spadne a vypadá to líp. No a co mám to Mikado, tak mě hrozně baví právě nosit takhle ty vlasy za jedním uchem, což právě pak uvidíte na těch těhotenských fotkách, že tam všude mám vlastně ty vlasy za uchem. Já taky mám vlastně tu pěšinku moc uprostřed, taky proto to si říkám, že to je nějaký jiný úplně a už vím. No vlastně díky tady tomu, jak se vám tam střídají ty vlasy, tak ty vlnky do sebe nikdy nezapadnou a nebudou takový ta jedna velká vlna, ale bude to furt takhle pěkně rozčipířený. Já to ještě dělám tak, že jak to přestříkám, tak to mačkám a to mě hrozně baví. Já mám pocit, že právě s těmi kratšími vlasy se toho dá dělat mnohem víc než s těmi delšími, to jo. No kudněte se, to je prostě paráda tady to. Vždycky baví, jak mám ty rudý uši, ty od té kolmy, jak to mám zahřátý. Jsem hodila jeden pramen na tu levou stranu. No, to je něco lepší.
Tak to by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že vás bavilo a že třeba vyzkoušíte tohleto líčení. Pokud byste tohleto vyzkoušeli, tak budu moc ráda, když mě budete označovat na svých fotkách a já vás budu sdílet u sebe na Instagramu. Mějte se moc krásně, skládejte básně a já se na vás budu těšit zase příště. Čau.